Teď je to po třetí, co tady v tomto roce stojím vepředu, já, abych kázal. A já se znovu zeptám, tak jako minule. Ne proto, že by moje kázání byly tak důležité, ale, ale protože chci některé věci zakořenit do našeho sboru a připomínat. Vzpomínáte si, o čem bylo to, to novoroční poselství? O prosté víře. Výborně. A vzpomínáte si, co jsem tím pojmem myslel, protože to je můj pojem, to není, to není nějaký biblický pojem. Vír, láska a důvěra, přesně tak. A já to chci znovu a znovu opakovat, protože chci to zakořenit mezi nás. Je to něco, co, co, nazývám prostá víra. A ono, když se, něco, když se řekne, že něco prosté, tak to může vypadat, že to takové moc obyčejné a možná naivní a takové skoro až hloupé. Ale jak když mluvím o prosté víře a mluvím o víře, která říká Bože, já tě miluji a Bože, já ti důvěřuji, tak mluvím o něčem, co se Bohu opravdu líbí. Mluvím o něčem, v čem je veliká moc, co je mnohem víc, než, než mít vystudované školy, co je mnohem víc, než, než se v něčem jenom teologicky hrabat, ale přitom neumět žít, protože ta prostá víra, která říká, bože, já ti důvěřuji a bože, já tě miluji, to znamená, že to se promítá do běžného každodenního života. Ale může to vypadat naprosto jednoduše. Prostě, ano, to skutečně, víra v Krista je prostá. Ale je to velice mocné, protože Bohu se líbí, když mu důvěřujeme. Má to velikou odměnu. A já to chci tady znovu a znovu připomínat. Protože žijeme v době, kdy je potřeba, aby křesťané byli opravdovými křesťany. Aby křesťané reprezentovali boží království. Abychom žili jako křesťané v dnešní době. A já jsem taky zdůrazňoval, že, že, nechci pořád otevírat další a další a nová témata, ale spíše prohlubovat to, o čem jsem už mluvil, a jít více do hloubky. Navázat. A já jsem v tom minulém kázání jsem na to navázal. A mluvil jsem o, o církvi, nebo v podstatě písatel židům psal uh, nějaké komunitě židů uh, a on jim psal, že, nebo připomínal a ukazoval, že vlastně oni měli takovou prostou víru. A můžete si připomenout nebo podívat se, pokud máte Bible, do židům 10. kapitoly. Já jsem minule četl od 32. verše a já se znovu k tomu budu vracet. Tam jsem začal tím, že tam je vidět, že ti židé, kterým ten autor psal toho listu, tak oni skutečně takovou prostou víru měli. Že, že se obrátili, že přestali mnoha utrpení, že e, odle, nebo že byli v mnohých souženích pro svoji víru, že pamatovali na vězně, že dokonce, když přišli o majetek, co by důsledek následování Krista, tak to vzali z radosti, co jiného to vypovídá, než to, že to byli opravdu křesťané, kteří to mysleli s Bohem úplně vážně. Kteří je vidět, že Boha museli milovat. Je jasné, že, že museli Bohu důvěřovat. Prostě byli to velice vzácně lidé. A já jsem minule ukazoval, co, co jim ten písatel doporučoval a na co je upozorňoval. A bylo to, aby vytrvali. Aby vytrvali v tom následování, a aby neustoupili. A já chci tuhle myšlenku v ní dále pokračovat a dále ji dále rozvinout, prohloubit. A mluvil jsem o takzvaném běhu víry. A za chvíli my se k tomu ještě dostaneme, protože se k tomu budu hlouběji tak nějak vracet. Určitě si vzpomínáte, kdo jste tady byli, že jsem nakonec dával dvě otázky, které se promítaly. Tak mám naději, že že jste se v tom týdnu nad nimi zastavili a, a, přemýšleli nad nimi. Já je připomenu. Ty otázky zněly a byly promít, no, dok, jsou za, nám, za mnou promítnuty. Je něco, co bys... Pardon, mám jiný papír. Pokus se pojmenovat, na jakém úseku jeho trasy se právě pohybuješ. Protože jsem minule mluvil, že je možné poznávat, na, v jakém úseku boží trasy se pohybuju. Že, že Bůh nás postavil že na pro nás připravil běh, který máme běžet. A je to něco konkrétního. Já jsem položil právě tuhle otázku, abychom se zamysleli. Dovedu pojmenovat, v jakém úseku té cesty se právě pohybuju, kde, kde zrovna jsem, co se se mnou děje. A druhá otázka byla, podle čeho jsi už někdy poznal, že tě Bůh někam směřuje. A já bych chtěl tímto začít, protože bych rád odpověděl, proč jsem vůbec položil tyto otázky. Já jsem si vědom, že ti, kdo jste si odpověděli, že není možné tady na, na tom na velkém fóru stahle o tom sdílet, ale ten důvod, proč jsem tu otázku položil, je, že jsem chtěl podepřít naše vědomí toho, že běžíme běh víry, že jsme na nějaké trase, kterou Bůh pro nás připravil. A taky jsem chtěla, abychom měli užitek z toho, co nás Bůh už naučil. Pokud jsme už zjistili několikrát ve svém životě, že, že mě Bůh někam směřoval, tak je dobré si to připomínat. Je dobré se z toho poučit. Protože kolikrát máme právě obavy, jak budeme rozpoznávat Boží hlas. A, ale připomíneme si, a připomíneme si ty momenty a ty chvíle, kdy jsme Boží hlas nějak vnímali, možná jsme si nebyli jistí, ale pak jsme zpětně viděli, to bylo úplně trefa do černého. To jsou zkušenosti, které člověk se potom je dobré, aby se učil, aby se připomínal, protože takhle se cvičí rozpoznávat Boží hlas. A potřebujeme to jako křesťané. A... Ale to, co chci dneska znovu zdůraznit, že Bůh pro nás připravil konkrétní běh připravil pro nás trasu, po které máme běžet. A možná to zní tak, tak obyčejně, ale je, je v tom veli, je to, pro mě to velice vážná věc, důležitá věc, která když nebude, tak budeme hodně ochuzení. Podívejme se znovu, na to místo do těch židů, do desáté kapitoly. Jak jsem zmiňoval, ti židé měli tu prostou víru. Byli to lidé v vydání Bohu. A pak jsem zmiňoval, a to už je napsáno od 35. verše, a teď to přečtu. Neodhazujte tedy svou smělou důvěru, která má velikou odplatu. Je vidět, že ta prostá víra, která říká Bože milujte, která říká důvěřujte, Důvěřujte, že má velkou odplatu, tady napsáno. A pak říká, je vám totiž třeba vytrvalosti, abyste vykonali Boží vůli. Mluví se o té vytrvalosti, aby vykonali boží vůli. A když bychom pročítali tu pasáž dál, tak ještě potom vyzývá, aby jste boží vůle neustupovali. A říká, my nejsme jako ti, kteří ustupují, ale jsme jako lidé víry. A pak vymenovává tu jedenáctou kapitolu, kde jsou ti hrdinové víry. A navazuje potom ve 12. kapitole. To je jeden takový jeden logický sled od té 10. kapitoly až přes 11. až po 12., kdy říká: A proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak světku, to jsou první, té první verš 12. kapitoly. To znamená, odkazuje se na ty všechny hrdiny víry, o kterých říká: My nejsme jako ti, kteří odpadali, jsme jako ti, kteří mají, mají víru. Pak připomíná mnohé další, kteří měli stejnou víru. A říká, proto i my, majíce kolem sebe tak veliký oblak světku, odložme veškerou zátěž a hřích, snadno nás ovějící. A všimněte si, znovu se tady píše o vytrvalosti. A z vytrvalostí běžme závod nebo běh, který je před námi. Upřeně hledíce k původci a dokonovateli víry Ježíši, který pro radost, která byla před ním, postoupil kříž, pohrnu v hanbou a sedí po pravici Božího trůnu. Jak když jsem četl tady, tady, ty místa, tak jsem viděl, že ten autor toho listu židům vlastně neustále opakuje tu stejnou myšlenku. Říká, já chci, abyste vytrvali v tom, abyste naplnili boží vůli. Pak to pokračuješ do 12. kapitoly, kde říká, z vytrvalosti běžte ten, ten závod. Jinými slovy, to trochu vysvětluje, co je ten závod. Protože říct, tak běž nějaký závod, ono je to hezký obraz, ale co to má znamenat, že jo? To znamená naplňovat boží vůli. A tohle je něco, co bych chtěl, abychom znovu mohli mít před očima. Abychom znovu na to mohli hledět a věděli, že v prosté víře patří to, že Bůh pro nás připravil svoji vůli. Připravil pro nás svůj plán. Připravil pro nás trasu, po které máme vyrazit. Je to běh, který v tom 12. verši teda v 12. kapitole první verši je tam napsáno, který je před námi, nebo který je nám určen, jak je nám uloženo, který je nám předložený. Jinými slovy, je to něco, a já to stotožňuji s tou, s tou boží vůle, něco, co Bůh připravil a co nám dal. Řekl, když mě následuješ, tak já mám pro tebe běh. Já mám pro tebe svoji vůli. A chci, aby si ten běh běžel, aby si naplňoval tu moji vůli. Je to běh, který je velice konkrétní. Je to běh, který má, který je určitý. Není nějaký rekreační. Když je rekreační běh, když se člověk jde jenom tak zaběhat, tak když to člověka přestane bavit, no tak skončí. Když se cítí být unavený, tak si tu cestu zkrátí a běží domů. Ale když je člověk na opravdickém závodě, kde je někým vyslaný, jakože my jsme vyslaní Bohem, je nám ten běh předložen. Je to trasa, která má začátek a tady má konec, tak má to jiný charakter. To není něco rekreačního. Je to něco, kdo, když nás někdo tam postavil, tak je to podobné opravdovému běhu, opravdovému uh, závodu. Je to určený běh. Který má danou trasu. Představte si, že by byl závod třeba na pět kilometrů nebo nějaký půlmaraton, maraton, a ten závodník by běžel, běžel, a, a pak by třeba i omylem běžel někam jinam. Co mu to bude platné? Nic. Když je konkrétní závod, tak má konkrétní trasu. Není možné běžet jen tak někam má rovněž i svoje pravidla. Já jsem teď nedávno zaslechl v rádiu a díval jsem se potom na, na, web, jestli je to skutečně tak. V prosinci byl nějaký závod v biatlonu, to znamená na, na těch lyžích, na běžkách běhají a potom střílejí. Jsou to dvě, ty dvě disciplíny. A jeden ten nějaký závodník, reprezentant česky, tak se stalo, že myslím z těch pěti rán, které měl udělat, tak tři vystřílel do soupeřová terče. A když jsem si to pročítal, tak, tak jsem se tam vůbec nedočetl, jak nakolik se trefilo těch třech. Proč? Protože na tom vůbec nezáleželo. Protože to má svoje pravidla. Možná to vypadá hrozně, ale on udělal to, co měl, ale udělal to jinak, než měl. A najednou to, to nebylo úplně ono. A tak je to podobně i s během ten, který Bůh připravil. Je to běh, který má trasu, která má pravidla. A díky Bohu má i odměnu. Má odměnu od Boha. A proč o tom mluvím? Mluvím o tom z toho důvodu, že chci nám podtrhnout. Že potřebujeme žít s vědomím, že stojíme na trase. Že stojíme na běžecké trase který, kterou Bůh pro nás připravil a, a, žít s tímto vědomím. Protože když člověk nemá tohle vědomí, tak, tak, bychom mohli být jako závodníci, kteří se potom někde zastaví. Protože by měli pocit, že je to vlastně jenom takový rekreační, jenom takový, takový závod pro radost. Když mě přestane bavit, tak, tak, prostě se zastavím. Ale Bůh má pro nás svoji vůli. Já vím, že to všichni známe, nebo pravděpodobně všichni. Že Bůh má svůj plán pro nás, taky někdy říkáme. Že je to konkrétní běh. Ale víte co? To není jenom něco obecného, je to opravdu trasa, kterou Bůh pro tebe a pro mě připravil. A pokud tohle vědomí v sobě nebudeme mít, tak budeme velice ochuzení. Potřebujeme žít s vědomím, že jsme na trase. Protože když tohle vědomí máme, tak, tak se jí ptáme, jsem skutečně na ní? Dělám to, co mám, a nebo dělám něco jiného. Proto já jsem chtěl, proto jsem položil ty otázky. V jaké jsme fázi? Dovedeme to pojmenovat? Chtěl jsem to podpořit, abychom, abychom nad tím přemýšleli. V jakém bodě té trasy já jsem? Protože když takhle přemýšlíme, tak už tím nějakým způsobem jasně přijímáme, že na té trase jsme. A je to skutečně tak. Když to i na tu prostou víru, tak když budeme křesťany a když jsme křesťany, kteří žijí život s vědomím toho, že jsme postaveni na Bohem dané trase, tak, tak i ta prostá víra najednou nabírá jiného rozměru. E, najednou to není ta prostá víra, která říká Bože miluj tě, která říká důvěřuj ti, tak to není něco, něco jenom teoretického. Není to jako psát jenom nějakou zamilovanou báseň. E, Není to jako jenom tak psát někde na papír a říkat, bože, já ti důvěřuji. Ono je to naprosto praktické. Vzpomínáte si, když se po vzkříšení Ježíše, když se Ježíš zjevil učedníkům a měli setkání s Petrem, ve kterém se ho třikrát ptal, miluješ mne? Vzpomínáte si na to? A to byla velice vážná otázka. Co se v Petro vidělo? Když se Ježíš poprvé zeptal, Petře, miluješ mě? To, to nebylo něco jenom takového romantického. To, to, nebylo tak, jak někdy bývá ve filmech mezi mužem a ženou, kdy tam zní, miluješ mě? A odpověď zní, miluji tě. A u toho zní romantická hudba a z nebe se snáší stovky lístků rudých růží. To není jenom o pocitu říkat, bože, miluji tě. To je čin, to je skutek. Když se Ježíš zeptal Petra, miluješ mě, tak pro Petra to nebylo jenom tak říct, jenom tak, ano, miluji. A on věděl, že to se týká jednoho velkého Tududum, které bylo v jeho, v jeho životě. Protože Ježíš se zeptal, miluješ mě víc než ti to všichni? To byla velice specifická otázka. Petr si moc dobře vzpomínal, kde říkal, i kdyby tě všichni opustili, já tě nikdy neopustím. Dával na jeho a já tě miluji víc než ti všichni. A věděl, že zklamal. A hor se tehdy nad tím plakal. A když se ho Ježíš ptal: Miluješ mě víc než ti, to, než ti to všichni, než ti to ostatní? Tak pro něho to byla otázka nejenom na, na nějakou romantickou odpověď, ale pro Petra to znamenalo, že věděl, to je konkrétní skutek. Znamená. Milovat Ježíše, milovat Boha to je konkrétní skutek. A tak stejně když, se, když Ježíš, nebo když Petr odpověděl Ježíši, tak Ježíš mu na to řekl, dobře, pásme beránky. Neřekl jenom, díky. To jsem rád, že jsi mi to řekl. Ale dal mu úkol. Jinými slovy, milovat v tom, když jsem na trase, když vím, že jsem v božím plánu, že Bůh má pro mě připravenou nějakou trasu, tak milovat neznamená jenom něco romantické dávat najevo, Není to nic levného, ale jsou to slova, která znamenají, že to mně bude něco stát. Tak stejně Bohu důvěřovat. Když jsem na trase, když vím, že běžím pro Boha nějaký běh, že On pro mě připravil svoji vůli, kterou mám naplnit, tak říkat, Bože, já ti důvěřuji, já ti budu důvěřovat, to znamená, že mi to bude něco stát. Proto ta prostá víra, když žijeme s vědomím, že běžíme nějaký běh pro Boha. Tak najednou není teoretický, ale je velice praktický a týká se činu. Mám touhu, abychom žili jako křesťané, kteří mají v sobě silné vědomí: Je pro mě Boží vůle, je to běh, který běžím a já chci být na té trase. Já chci ten běh běžet. Nevím, prostě si kladli tu otázku. Uh, nebo kdo jste se snažili pojmenovat, v jakém úseku té boží si teď jste, jaké byly vaše odpovědi. Předpokládám, že byly naprosto různorodé, protože naše životy jsou různé. Ale věřím, že, že by se dali zařadit do některých ze tří úseků, které jsem tak pojmenoval. Jeden z nich je čas výchovy, druhý čas zátěže a třetí čas pokoje. Já bych chtěl o nich něco kratičce říct. Začal bych tím, tím časem výchovy. Je to, je to období, které, které bývá v našem životě a které přichází a potom zase, zase odchází. A je to něco, kdy, kdy nás Bůh bere do své školy. Nevždycky je to příjemné, nebo řekl bych, asi nám lidem není příjemné se učit nové věci. Protože když se člověk má něco nového učit, tak vlastně zjišťuje, kolik toho nezná, co, co, co neumí. A tak stejně boží škola nebo čas výchovy začíná tím, že Bůh nás nepokojuje něčím. Kde najednou znovu a znovu přichází zjevení, jeho zjevení o nás, samotných, nebo o našich činech. Kdy člověk je někdy ze sebe zděšen. Někdy ze sebe vylekám, říká si, co to ve mně je, jak to jednám. Se třeba opakují situace, kdy se člověk dostane do stejného momentu a reaguje úplně stejně. Říká si, co to ve mně je. To se dříve neprojevovalo. To, tohle bývá, takhle často začíná čas výchovy. Že Bůh nám o nás něco zjevuje, odkrývá. Je to čas zjevení, ale současně je čas nepokojení. A přitom je to něco naprosto normálního, dobrého, užitečného. Podívejme se v Židům v té 12. kapitole, kde jsme skončili, tak o pár veršů níž, od pátého verše třeba. A zapomněli jste na napomenutí, které vám praví jako synům. Můj synu, nepodceňuj pánovu výchovu, ani neochabuj. Když si od něho káram, neboť koho pán miluje, toho vychovává a švíhá každého, koho přijímá za syna. Ano, v našich životech byly, jsou a budou období, které se dají nazvat čas výchovy. Čas, kdy Bůh nás vezme do své školy, kdy nám odkrývá pravdy o nás samotných, kdy nám odkrývá svoje pravdy, odkrývá nám to, jaký je a možná to, s čím se třeba ani vůbec nejsem schopný stotožnit. A a chce nás něco naučit. Chce nás posunout dál. Čas výchovy. To, co je krásné na té pasáži, kterou jsem četl, tak je to, že to jednání otce se synem. Je v tom vztah lásky. Je v tom snaha, boží snaha posunout nás dál. Něco dobrého nás naučit. A tak, jako děti chodí do školy, nebo nejenom děti, ale i starší, tak uh, Není to příjemné. Je to, často to bývá něco, co je takové otravné. A podobně i to, kdy nás Bůh znovu a znovu něčím znepokojuje ohledně nás, tak to dovede být někdy hodně otravné. Ale já jsem četl, aspoň v mém překladu je tu napsáno, nepodceňujme pánovu výchovu, protože ona je dobrá, protože ona je k užitku. Je dobré, když nás Bůh znepokojuje. Je dobré, protože On to dělá s dobrým úmyslem. Někdy si klademe otázku, znepokuje mě Bůh, anebo mě jenom ďábel osočuje. Někdy si tuhle otázku klademe, co, jak tomu rozumět. A já si uvědomuji, že to asi samostatné téma na nějaké samostatné kázání, ale mám dva takové podněty k tomu. Ten, ten první podnět, takový určitý základ je, jak, roz, jak rozeznávat, jak se v tom snažit vyznat jestli to znepokojení, které prožívám, jestli je od Boha, nebo mě jenom osočuje ďábel, je to, zdali to přináší, nebo zdali je v tom naděje pro další dny, anebo se mi to snaží vnutit bez naději. Protože je možné tu stejnou větu říct různým způsobem. A vycházím z toho, že Bůh je otec, tak jak jsme četli, že On vychovává ty, které miluje. Koho miluje, toho se snaží posunout dál. Je v tom snaha budovat, je v tom snaha posunout dál. Když znepokojí, tak, tak vede, vede, nebo má to směřovat tomu, aby se něco změnilo. A nastala změna, průlom. A já jsem obstal, něco jsem se naučil. Ale na druhou stranu, ďábel je naopak ten, o kterém čteme, že on osočuje, že obvinuje, že jenom se snaží vnést vinu na člověka a, říct mu, ty za nic nestojíš. Tvůj život je o ničem. Jsem si přesto vědomý, že stejné slova někdy jdou říct úplně jiným způsobem. Třeba ty na to nemáš. Když já byl osočuje, tak dává najevo, ty na to nemáš, je v tom naprostá beznaděj. Nemám, nemám, nemám na to, abych, abych, se posunul dál. Nemám na to, abych obstal s nějakým hříchem. Nemám na to, aby, aby se něco změnilo v mém životě. Nemám na to, aby můj život mohl být jiný. Nemám na to, abych se k Bohu přiblížil. A tak dále. Pokud to, co se to do nás snaží vklást, vnést, je opravdu beznaděj, tak já se přikláním k tomu, že to není od Boha. Ale tak stejně možné říct, ty na to nemáš. Ale já jsem s tebou. Ty ze své síly na to nemáš. Ale důvěřuj mi. Takhle Bůh mluví. To můžou být někdy úplně stejná slova, ale je v tom, je v tom naděje. Je v tom, je v tom taková výzva, že ano, já na to nemám. A to může být dobrá lekce se o sobě naučit. Že nemám na to, abych byl dobrý sám ze sebe. Nemám na to, abych obstal, ale že k tomu potřebuji Boha. Když Bůh mluví, když Bůh vychovává, tak on dává naději. Vede to k budování. A druhý takový podnět k tomu je, že je tady ještě církev a jsou tady jeho služebníci. A pokud kdokoliv je v momentě, kdy si říkáš, vychovává mě Bůh nebo mě osočuje ďábel, jak se mám v tom vyznat? Pokud nejsi schopný se v tom vyznat, neboj se zajít za, za vedoucí skupinky, zajít za staršími, za pastory. Ty věci se dají posuzovat. A je tady prostě církev, která to může být napomocná těchto věcech se orientovat a naopak podepřít. Tehdy, když je to čas výchovy, aby člověk to nepodceňoval, aby, se, aby to nepopíral v sobě, neříkal to znepokojení, které přichází. To, co mě znepokojuje ohledně mého života, to není něco, co bych měl přehlížet, ale naopak se tomu věnovat a modlit se, pane, pomoz mi. Ať to, co chceš dělat ve mně, ať se naplní. Je čas, prostě čas výchovy. Pak bývá i čas zátěže, který by se dal nazvat, že život dává zabrat. Že dny nejdou jen tak snadno. Že ať člověk dělá, co dělá a snaží se vyhrabat k lepším dnům, tak, tak to nikam nevede. První list Petrův je dost bohatý na, na odpovědi a na takové velice vážné myšlenky. A já bych jednu z nich chtěl přečíst. 1. Petrova 4.12. Je napsáno, milování, nedívte se té výhni zkoušek nad vámi, která vám nastává, jako by se vám dálo něco divného. Slyšíte to? Nedívte se té výhni, Teda přichází, vyhní zkoušek, kdy když je zkoušena naše víra, kdy možná to s námi slouma, jako, jako, jako bychom byli osamoceni, strom jde na pláni a byl velký výchr a, a okolnosti a život s námi tak tak mele. Když si říkáme, bože, kde jsi, kdy je to opravdu čas zatěže. A Petr říká, když se tyto věci dějí, tak se nedivte, jako by se dělo něco divného. Jinými slovy, i tohle patří k té boží cestě. I tohle bývá úsek, který, který nastává. A já vím, že to nás způsobí, k čemu to vlastně je. K čemu to je, že přicházejí zkoušky. A Petr znovu na to dává odpověď. O pár kapitol dřív, první kapitole v sedmém verši. Nebo o čestého přečtu. Píše... Proto jásáte, i když jste není nakrátko, je to nutné, zarmoucení rozličnými zkouškami. Aby osvědčenost vaší víry vzácnější než pomějící zlato, je, že zkoušeno ohněm byla nalezena chvále, slávy a cti při zjevení Ježíše Krista. Tady se mluví o tom, že v těch zkouškách, když bývá ten čas zátěže, že účel je, že bývá zkoušena naše víra. A když se osvědčí, je tam napsáno, že ta osvědčenost je cenější než zlato. Když se tvoje a moje víra osvědčí, když projdeme zkouškami, když obstojíme, když vydržíme, když se budeme jeho držet v pevné důvěře a v tom vyznání, pane, já tě miluji, když se osvědčíme, obstojíme, tak Bible říká, že je to vzácnější než drahocene zlato. To je účel. Proč přicházejí i takové různé těžké období? Je zkušená naše víra. Je to něco, co hold přichází. A neměli bychom to považovat za něco podivného. Ale vede to k pročištění a k dosávání toho, že naše víra se může osvědčit. A to je potom velice, velice cené před Bohem. Tak ale díky Bohu. I v tomto období to mnohokrát bývá právě čas, kdy se dějí velká vítězství. Že se Bůh zastane, že Bůh vyslyší. Já si uvědomuji, že mnoho svědectví různých služebníků, věci, které se staly velikým způsobem, že si říkáme, to je velké boží svědectví. Bůh jednal, Bůh zasáhl. Často tomu předchází právě takový čas té zátěže, kdy to, že Bůh jednal, předtím nebylo nadarmo teda nebylo zadarmo. Tím tomu předcházelo, že někdo se hodně zapotil, že někdo se hodně prohnul, že někdo hodně se trápil, že někdo hodně volal k Bohu a, a byl zarmoucený. Říkal říkal Bože, kdy už nastane ten čas, kdy ten člověk se obrátí, kdy nastane ten čas, kdy se změní situace v tom městě, kdy se změní situace v mé rodině nebo v mém životě, kdy člověk cítil, že to prostě takový čas zátěže a nespokojil se s tím, volal a, říká říkal si, proč to musím procházet. Ano, osvědčovala se v tom víra. Ale opravdu mnohokrát si všímám, že, že velké svědectví, které zaznívají s kazatelem a ze životu lidí, tak tomu předcházelo to, že lidé procházeli čas zátěže a obstáli. Hold čas zátěže, byť je velice nepříjemný, tak patří k té boží cestě, a, ale bývá to pro naše pozbuzení čas je mnohokrát pán velmi nadpřirozeně jedná. Možná máte sami svědectví a zkušenosti z toho, že velké věci, a možná ty největší, které se odehrály ve vašem životě, o kterých si říkáte, Bůh jedná, To bylo opravdu boží jednání v mém životě. Tak bylo právě v tomhle období. Období zátěže. Ale díky pánu je i třetí období čas pokoje. Možná tak dalo by se říct čas uspokojení. Čas radosti, kdy člověk může odpočinout. Často to nastává po tom období zátěže, Když člověk ví, Bůh se mě zastal. Bůh je se mnou. A teď na mládeži měl jeden bratr vzácné slovo a mluvil o boháči a stodolách. O tom, že jednomu bohatému muži se urodila veliká úroda a tak si řekl, co s tím udělám. Tak zbourám ty stodoly, které jsem měl, a postavím ještě větší, což by asi nebylo úplně tak špatné. Ale byl tam ten postoj a teď si má duše říkej, jes a pí, teď máš jeho dostatek. Jsi zajištěn na dlouhé období teď jsi v klidu. A v tom podobenství zaznělo blázne. Ještě této noci si vyžádají svůj život. A jinými slovy, že ten boháč ještě té noci zemře. A to poučení, které Ježíš říkal, že tím, co člověk má, není zajištěn. Je to napsáno v Lukáši ve 12. kapitole od 13. verše, to podobenství. Člověk není zajištěn tím, co má. Jinými slovy, když se honíme za věcmi, které bychom mohli mít a mohli mít více, tak byť bychom měli věcí a majetku a nevím čeho všeho tady na zemi sebe víc, tak tím nejsme zajištěni. A já si uvědomuju, že čas pokoje je velice příjemný. Je, je, to skvělý čas. A obecně musím říct, že, že celkově, tak nějak obecně v naší zemi prožíváme čas pokoje. Byť samozřejmě mnozí z nás by řekli, já nemám zrovna čas pokoje. Ale obecně tím, že máme svobodu, že se můžeme jako církev scházet, jsme pro následování, že je tady pokoj v naší zemi, je tady dost velký blahobyt pro, pro většinu z nás, tak, tak obecně prožíváme čas pokoje. A, ale ten čas pokoje má právě to nebezpečí, že si člověk řekne, tak teď jes a pí a teď, teď prostě jenom tak odpočíň a teď to užij a teď si zajištěn. Ale vytratilo se z toho důvěra v Boha. A to je úskaly časy pokoje. Ať už toho obecného, ale tak stejně úskalí toho, kdy člověk si říká, teď nemusím nic řešit. Teď je to tak fajn čas. A možná, že někdo, když jste se snažili pojmenovat ten svůj úsek cesty, tak jste si řekli, teď prožívám velice dobrý čas, pokojný čas. Čas, kdy, kdy prostě vím, že Bůh se mě zastal. A říkám, amen, to je dobré, ale pozor na to, aby právě v tom čase jsme nebyli jako ten boháč, který, který svoji důvěru Boha najednou omezí, protože má pocit, že má všechno. Tohle je úskalí toho pokoje. Na druhou stranu si uvědomuji, že čas pokoje může být takový zdánlivý. Zdánlivý v tom smyslu, že si to člověk jenom myslí. Vysvětlím to. Tak jako čas zátěže člověk cítí, tak jako čas nějaké výchovy, kdy je znepokojován, tak člověk cítí, tak i čas pokoje, říkám, že by člověk měl cítit. Měl by vědět, ano, Pane, já vím, že ty jsi mi dopřál teď čas pokoje. Že to není stav, kdy zjišťuju, že vlastně Bůh mi nic neříká a vlastně nemám co řešit, tak by to měl být čas pokoje. Takový zdánlivý čas pokoje může jenom znamenat, že jsem ztratil signál s Bohem. jsem ztratil s ním vztah. Že, že by možná bylo napomínání. Že by možná byl čas. Čas nějaké výchovy. Ale možná jsem to vůbec nechtěl slyšet a tak žiju v takovém pocitu zdánlivého pokoje, že se nic neděje. A proto chci zdůraznit, že čas pokoje, jak mu, jak mu rozumím, je, že je to čas, kdy člověk si to uvědomuje. Bůh mi dopřál. A já jsem mu za to vděčný. Že to není jenom takové, vlastně nic se neděje, vůbec o ničem nevím a tak je to prostě čas pokoje. Ono to naopak může znamenat, že jsem jenom ztratil signál když tak přirovnám k mobilu, že jsem ztratil signál se svým pánem. Prostě jsou tady tyhle různé úseky. Úsek výchovy, čas zátěže, čas pokoje. A když jsem se za to modlil, přemýšlel jsem nad tím, tak zdá se mi, že to, co, to, co je takové běžné, je, že tyto úseky se různě střídají prostě nastávají, přicházejí, odcházejí a tak, tak se střídají. A naopak, pokud pokud se nestřídají, pokud zůstává jeden z nich tak nějak dlouhodobě, ustálený pořada, pořada, pořad, tak říkám, mělo by to vzbudit naši pozornost. Jestliže je čas takového toho pokoje, že člověk vlastně nic neřeší, nic neřeší, nic neřeší, pozor na to, aby to nebyl třeba čas, kdy opravdu uh, jsem jenom ztratil ten vztah s Bohem. Ztratil jsem signál. Je to podobně jako, když člověk má v autě kontrolku a ona by měla svítit, ale prostě se spálila. Tak měla by svítit, ale, ale nesvítí. A člověk jezdí v pohodě, bez problému, jakože je tam plná nádrže, ještě třeba. A tak stejně Může být to, kdy, kdy je třeba neustále čas zátěže. Pořád, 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 bez jakéhokoliv odpočinutí, bez jakéhokoliv božího jednání, bez jakéhokoliv čase pokoje. I to by mělo poutat pozornost. Proč tomu tak je? Protože Bůh, když dopouští, a dopouští skutečně zátěž, takhle on říká, že nedovoluje, aby ty věci byly nad naše síly. Podobně když je byl čas výchovy. Pořád znovu, znovu a znovu může to napovídat tomu, že, že pořád znovu a znovu a znovu se nechci něco naučit. Pořád tu stejnou věc. Rozumím tomu, že v tom běhu za Bohem se ty úseky střídají. Ano, přirozeně bývá čas pokoje, čas znepokojení, zátěže, čas výchovy. A já chci, abychom tohle měli na mysli. To, že Bůh pro nás připravil trasu. Připravil pro nás cestu. A abychom byli té cestě vydaní. Abychom žili s vědomím, že Bůh pro mě připravil trasu. Když se ještě vrátím do toho Židům 12, tam to začíná, abychom odložili veškerou zátěž a hřích snadno nás uvíjející. Ve všech překladech tam napsáno, že se to snadno nějak přichytí. A tohle vypovídá o tom, o tom, nějakém našem nasazení vůči tomu, vůči tomu běhu. Vůči tomu takovéto oddání se tomu. Že vím, bože, ty jsi pro mě připravil plán, ty jsi pro mě připravil cestu a já chci po ní běžet. A proto, abych po ní mohl běžet a mohl obstat, tak proto budu odhazovat a snažit se odhazovat veškeré zátěže, veškeré přítěže, veškeré věci, které odpoutávají pozornost. Protože je hřích a, a různé ty zátěže. Působí to, že má chtějí člověka odpoutat jeho pozornost od božího slova, od božího plánu, od božího záměru, že se ho snaží různě svázat, omezit, aby člověk nemohl naplnit to, co... To, co by člověk mohl naplnit ve svém životě, anebo se snaží zatížit tak, aby opravdu člověk ve svém, na své cestě za Bohem ten plán nenaplnil. Někdy to můžou být velice praktické věci, že náš život přinese důsledky v podobě třeba dluhu, v podobě různých krachů a jiných věcí. A, a to potom přináší zátěž. Ale, ale v tom všem Bůh je ten, který, který chce, abychom tyto věci odhazovali, pokud je to možné. Výsledkem potom bývá, když člověk to nedělá. Jsem si nazval plácání se. Když se člověk pláca, pláca, pláca a, a nikam moc nesměřuje, a není schopný nikam dorazit. Vzpomínáte si, když při 14 dny tady kázal bratr Rudek a zmiňoval tu misionářku? její příběh. Misionářku, která Bohu slibovala, bože, já budu dělat cokoliv chceš pro mě. A, a pak, pak se měla vdávat a Bůh ji připomněl, ale ten slib, který si udělala, já mám pro tebe jiný plán. Vzpomínáte si na ten příběh? Jak se z ní nakonec, ona nakonec zrušila ten, ten, ten vztah a rozhodla se pro to, co Bůh pro ní měl. Že zůstane sama a že nakonec byla misionářkou v Africe a byla matkou mnoha, mnoha černoušků. V tom příběhu zaznělo. Je to skutečný příběh. A tam, já bych ho chtěl připomenout, protože tam zaznělo něco velice důležitého. Že ona dostala od Boha volbu. Když nepůjdeš touhle cestou, tak já ti požehnám, ale nenaplníš moji vůli. Ale když půjdeš tou cestou, kterou jsem pro tebe připravil, tak to dneska vypadá jako těžké, ale já ti požehnám a naplníš moji vůli. To se mi zdá hodně důležité a klíčové. To naplnění Boží vůle. Chci ve svém životě jenom jeho požehnání, anebo chci současně naplnit jeho vůli. To bude rozdíl, jestli se rozhodnu běžet po té jeho trase, anebo ne. Někdo někdy občas sklade otázku, tak když Bůh pro mě připravil nějakou trasu, je to jenom jedna jedinečná? Co když se z ní vzdálím? Je jenom jedna cesta? A já si uvědomuji, že to může být hodně nebezpečná otázka. Je zdravá a přirozená v tom, kdy člověk má obavy ohledně toho, že si uvědomuje, já nejsem dokonalý, já nejsem schopný dokonale běžet po Boží cestě. A skutečně nikdo nejsme dokonalí. A Bůh nikde v písmu neříká, že od nás e, očekává dokonalost v následování Jeho. On je naší dokonalostí. A to znamená, že On pro nás připravil cestu. A pokud já říkám, Bože, já chci běžet po té Tvé trase, tak budou úseky, kdy ve své slabosti, ve své lidskosti, tak nějak odbočíme z té cesty. A on nás bude napomínat, on nás bude zastavovat, bude chtít, abychom z toho činili pokání. A protože mi řekneme, ale já vlastně chci po té cestě běžet, tak budu činit pokání a vrátím se. Už v tom, kdy, kdy říkám na 100%, já chci po té tvé trase běžet, já chci na 100% naplnit tvoji vůli, tak už v tom díky své slabosti budou momenty, kdy, kdy tak budem někdy odbočovat. A on nás bude zpátky vracet. Ale ta otázka, jestli jenom jedna cesta, je nebezpečná tehdy, když se člověk ptá z toho důvodu, že by si to chtěl tak nějak sám řídit. Že by si řekl, teď budu Boha následovat. Ale pak bude nějaké období, kdy, když si udělám takovou odbočku. Ale já se za rok vrátím. Já se za dva roky vrátím. A někdy tohle bývají motiv, když si člověk klade otázku, je to jediná ta cesta? Ztratím, ztratím požehnání? Někdy si uvědomuji, že, že nám jde tak jenom o, o Boží požehnání. Ale já chci, aby nám šlo o naplnění Jeho vůle. Protože na té naplnění Jeho vůle je současně Jeho požehnání. Ano, realita je taková, že když člověk se vzdálí od Boha a pak se vrací, a někdy si to sám tak naplánuje, tak ano, Bůh požehná. Bůh dá milost. Člověk může dál jít za Bohem, ale už nikdo negarantuje, že tu boží vůli naplní. Tu, která byla od začátku přemý, zamišlena. A to je něco, co je, co je velice vážné. A toužím o tom, abychom jeho vůli naplnili. Tu původní boží vůli. Takže výzva dnešního kázání zní, žijeme s vědomím. Že jsme na trase, která, kterou je Boží vůle. Žijeme s tím vědomím, že běžím běh víry, že stojím na jeho trase, ne na své trase, že to není běh, který je takový rekreační, který si běžím podle svých pravidel, běžím podle jeho pravidel. Běžme ten běh víry. On pro tebe a pro mě připravil své záměry, připravil svoji cestu. A k tomu, abych mohl naplnit jeho vůli, musím projít i skrze různé úseky. Jsou úseky, kdy se musím něco naučit. Je potřeba, aby moje víra byla vyzkoušena. Je čas, kdy, kdy mi potom dává odpočinout. A takhle se to střídá v, v tom životě. Ale to, o co by nám mělo jít, je to, k čemu vybízil ten autor těm, těm Židům. Vy potřebujete vytrvalost a neuhnout z toho, abyste naplnili jeho vůli. Potřebujete vytrvalost k tomu, abyste běželi ten běh s pohledem upřeným na Ježíše. A to je výzva, kterou chci před nás klást i sám před sebe žijeme jako lidé, kteří ví, Bůh má pro mě plán. Já nežiju tady svůj život dneska v neděli jen tak, že jsem, že jsem se někde ocitl. Já svůj život žiju tak, že mám naplnit jeho vůli. A že úsek života, který teď trávím, tak není samoučelný. Že on nad tím má, on to má pevně v ruce. A když prožívám čas zkoušek nebo čas zátěže, to má svůj účel když prožívám čas výchovy, já jsem znepokojovan jeho slovem. To má svůj účel. Když je čas radosti odpočnutí a vím to, že to od něho, to, je, to má svůj účel, abych se mohl odpočinout a radovat v něm. A vydejme se tomu běhu, který má různé úseky. Ale je tady sám Bůh, který, který je v tom s námi a chce být v tom s námi. A je tady církev, která nás to může podepřít. Já se chci teď modlit. A chci se modlit o to, aby, abychom běželi po té trase. A aby kdokoliv z nás zjišťuje, že při vší snaze zjistit, nějakém se museku nejsi schopný. Aby to byl čas zastavení. Čas volání a nového volání. Bože, kde vlastně jsem? Bože, nestratil jsem náhodou signál? Haleluja. Nebeský Otče, já ti děkuji, že jsi dobrým, Že jsi dobrý otec. Já ti děkuji za to, že, že, víra v tebe, to není nic složitého. Ano, znamená to vydat naše životy. Ale znamená to prosté věci. Žít s vědomím, kdy říkám, pane, já tě miluji. Pane, to, co dělám, dělám z lásky k tobě. To, co dělám, dělám z důvěru v tebe. A ti, pane, děkuji za to, že ty jsi pro nás připravil svoji trasu pane, ano, procházíme přes různé období na té trase. A chci tě prosit, aby kdokoliv je tady a kdo zjišťuje, že vůbec neví, v jakém je bodě, jaké, jaká je ta trasa, pane, já tě prosím, aby to mohl být opravdu čas zastavení před tebou. A čas, když se bude ptát, aby dostal odpověď. Pane, já tě prosím, aby, jestliže jsme si jenom tak vytvořili čas pokoje sami pro sebe, protože jsme ztratili signál a ztratili jsme vztah s tebou. Pane, tě prosím, aby mohl být obnoven. Ať znovu můžeš k nám mluvit. Ať pokoj, který budeme prožívat, ať je pro nás hmatatelný a takový jasný, že vím, ano, to je čas pokoje od tebe, pane. Ale rovněž, když bude čas, čas zátěže, Ať, pane, s důvěrou můžeme jít po té cestě, s důvěrou a s vyznáním, pane, jdu i přes toto období, protože tě miluji a protože ti důvěřuji, že to není samoučelné, proto, ale že bude vyzkoušena moje víra a že s tebou můžu obstat, že s tebou ta moje víra se osvědčí a bude drahocenější než jakékoliv zlato. Pane, prosím tě za, za ten čas výchovy. Kdokoliv prochází časem, kdy, kdy je to takové možná otravné, že, že zjišťu sám o sobě a o svém jednání věci, které, které se mi vůbec nelíbí. Pane, já tě prosím, abychom nebyli nikdo z nás, kdo bychom to podcenili, kdo bychom tím pohodli a řekli, já to nepotřebuji. Ale ať se necháme tebou proměňovat. Ať se necháme, pane, dovolíme tobě, aby ty jsi k nám mluvil. Haleluja. A pane, modlím se za každého, kdo uvízel v nějakém, v nějakém bodě dlouhodobě. Pane, já tě prosím, aby, když se bude ptát, co je v nepořádku, pane, prosím tě, aby si mluvil. Haleluja. Ať není nikdo, kdo by pro nějakou přítěž a pro hřích uvízel v čase zátěže neustále a byl jenom ničen a ničen. Pane, prosím tě, abychom nebyli jako ti, kteří se nechtějí naučit tvé lekce. A pořád jsme jenom byli nakonec obvinování dokonce potom ďáblem. Ale pane, prosím tě, aby nebyl nikdo z nás, kdo žije v té takové té falešném, v tom falešném nebo zdánlivém čase pokoje. Pane, ať máme vztah s tebou a slyšíme tebe. Haleluja. Amen. A už předám mikrofon a chci vás uvídnout, když budete doma, přemýšlejte na to. Znovu, v jakém úseku života se teď nachází. Chci se musel vypojmenovat. A, a prosme vám, ať, ať, můžeme obstat. Naše víra obstojí. Žijeme v tom, žijeme tím. Žijeme tu prostoru, která se prolíná do každodenního života. Žijeme to tak. Běžme to. víme, co by mělo pane, já vím, že je tvoje vole pro mě přistává. a já je chci naplnit. Žijeme s tímto vědomím, protože když to nebudeme mít, tak se možná zastavíme a budeme se koukat tak nějak pomysleně na nějaké pítičky a vědomat se věcem, které jsou, které jsou podstatné, ale podstatné věci nám budou mít. Žijeme s tím vědomím, ty máš pro mě trasu a já chci to nevěřit. Ale. Ale.